Dobrý den, dámy a pánové. Před malou chvílí tady u mě zazvonil kurýr a nechal tady novej balík. Nedávno, přesně tomu jsou 3 dny, jsem si objednal nové GoPro Hero 9 společně s kompletním příslušenstvím a řekl jsem si, že by bylo fajn udělat nějaký reálný unboxing plus moje první dojmy. Takže pojďme na to. Takže obyčejná krabice. Já jsem si vzal tady na pomoc nůžky, ale možná třeba ani nebudou potřeba. Já to tady odškubnu. Tak, ještě druhou stranu. Už se tomu nechce. Každopádně objednával jsem přímo z GoPro Hero, což znamená přímo z jejich stránek. Šlo to z Holandska 3 dny. A za chvilku vám řeknu, proč jsem to objednával u nich a ne tady u nás. OK, tady to vidíte. Kompletní přísluško, takže pojďme se podívat, co máme uvnitř. Takže jsou tady 3 věci. Super. Takže jako hlavní GoPro Hero 9 kamera s kompletním bundlem, což znamená, bylo tam v akci, že mám krom samotné kamery, tak je tam 32 GB karta, je tam malinký stativ, takový ten přímo GoPrácký, krásný do ruky, je tam separé náhradní baterka, je tam samozřejmě futrál, plus tam je ještě magnetická klipsna, kterou si můžete někam přilepit nebo jakkoliv ji použít. Takže to je jedna věc. A potom jsem objednal kompletní příslušenství, což znamená Media Mode, takhle, a Light Mode. To jsou 2 věci, které pokud chcete vlogovat a natáčet videa, se budou hrozně moc hodit. V podstatě Media Mode je jednoduchý rámeček, do kterého vložíte samotnou kameru GoPro Hero 9 a on v sobě už má zabudovaný externí mikrofon, plus tam má takovou tu mrtvou kočku, takže to klidně odruší i nějaký vítr, případně šum. A v podstatě už všechno máte separé v jednom, nabíjený přes jeden USB-C konektor. A k tomu mají suprový takový malý světlo, light mode, který opět zase dáte v rámci toho media modu, tam máte 2 sloty, tak ho tam jednoduše zacvaknu a v podstatě dám ho tam. Než se dostanu k tomu unboxingu a mrkneme se, co je vlastně uvnitř, jak ta kamerka vypadá, tak samozřejmě je potřeba říct, že ta kamerka není úplně nejnovější. Ona vyšla na podzim loňského roku a já jsem se jako hodně dlouhou dobu rozhodoval, jestli do téhle kamery půjdu. Protože když u toho budu rozbalovat a mluvit, tak v podstatě já stále mám a používám DJI Osmo Pocket, DJI Osmo Action, pardon, Pocket mám taky. My se furt ty 2 kamery pletou, jeden je gimbal, druhá je akční kamera. Takže DJI Osmo Pocket je gimbal, DJI Osmo Action je akční kamera, kterou mám, tamhle ostatně na ní koukám ve skříni. A s tou jsem natáčel spoustu zajímavých videí, především hlavně na Instagram, takže pokud tam náhodou nesledujete, tak já bych rád i s touto kamerou GoPro Hero 9 znovu obnovil pravidelný instagramový videa, což znamená ať už do storíček, nebo teďka nový populární Reels. A zároveň jsem rozjel i zahraniční projekt Technology Journey, dám vám případně dolů odkaz a pokud máte rádi angličtinu, tak začal jsem tvořit podobný content, jako dělám na tomto kanále, tak kompletně in English. A vlastně i pro tento kanál bych rád natáčel nějaký videa v angličtině a potřebuji k tomu druhou kameru, takže mám přesně rozmyšleno, že ať už pojedu na R6 nebo pojedu na iPhone 12 Pro Max, tak tu kamerku si kdykoliv můžu položit na stůl, zapnout tam úžasných 5K, to je bomba. Ta kamera podporuje 5K, což se ještě v dnešní době úplně tak často nevídá, zvlášť u takhle malinký kamery. Jo, to nemá vlastně ani iPhone. A v podstatě můžu si točit další kameru jako další záběr a pak si dělat prostřihy, když budu mluvit a rozbalovat třeba nějaký takovýhle produkt, tak najednou ping udělá další kamera z GoPročka nebo z iPhoneu a mám další záběr a pro vás to znamená, že bude mnohem příjemnější a zajímavější video. Takže to je další důvod, proč jsem tu kamerku koupil. No ale samozřejmě nabízí se, proč jsem nezůstal u té Osmo Action, proč nepoužívám. Tak za mě Osmo Action je fajn, ale už v podstatě je to teďka aktuálně 3 roky, pokud se nemýlím, stará kamera. A já jsem furt čekal jako v loňském roce, jestli se DJI bude k tomu mít a updateuje, jestli vyjde nová verze, protože já jsem s tím byl naprosto spokojený, ale zároveň jsem vždycky měl rád GoPro. Musím říct, že GoPro pro mě vždycky byla velká srdcovka. Ostatně i na tomto kanálu, případně pro Megapixel, jsem recenzoval GoPro Hero 8, což znamená předchozí generaci. Předtím jsem testoval samozřejmě i 7, 6, dokonce někde historicky, možná i tady doma nebo v garáži se mi válí nějaká 3.
což jako mám s tím krásné vzpomínky, protože GoPro pro mě vždycky znamenala ta pravá akční kamera, když jsem jezdil na snowboardu, na lyžích, jezdil jsem na mountain bikey, což znamená horský kola, tak k tomu ty kamery byly vždycky naprosto špičkový a zkrátka a prostě je to takový love brand, něco jako je Apple, jako je Peak Design nebo Canon a další značky, které mám rád a které velmi rád propaguju. Takže jsem si objednal přímo z GoPro kompletní set, což znamená GoPro Hero 9, kterou budu používat jak na vlogy na Instagram, takže pokud mě nesledujete, rozhodně mrkněte a začněte mě sledovat Bros1K na Instagramu, případně Technology Journey, opět všechny kanály, Instagram, Facebook, YouTubeový kanál a samozřejmě i Twitter. No a krom toho taky se z toho určitě spoustu věcí objeví tady, včetně kompletní recenze. Takže teďka konkrétně k té kameře. Takže GoPro Hero 9 může se zdát, že vlastně oproti 8 tady není nějaký velký rozdíl. Ten první největší rozdíl, kterýho si rozhodně už všimnete, je to, že to má konečně aktivní displej. Což znamená, už to není jenom pasivní displej, kde vám ukazuje nějaké hodnoty, jaký máte nastavený parametry, ale v podstatě už se tam zobrazuje klasický video, právě jako v Osmo Action a můžete to vidět jako krásný displej zpětný. Plus můžete si samozřejmě dokoupit klidně i náhledový displej nahoru právě k tomu media módu, takže i to je velmi fajn. Dále kompletně vylepšili veškeré parametry, což znamená, tahle kamerka má 20 megapixelů, umí 5K 30 snímcích za sekundu, je voděodolná až do nějakých 10 metrů, v podstatě jenom takhle samostatně. Když použijete pouzdro, tak ta voděodolnost se kompletně zvyšuje. Je tam samozřejmě klasický režimy, což znamená 8x slow-mo režim, je tam nový Time Warp 3.0 nebo Time Warp, který je strašně super. V podstatě vlastně vy jdete, dělá vám to časozběrný video, když se zastavíte, to točí klasický video a když se rozejdete, tak to zase začne točit klasický časozběr. Což znamená, za mě tohle jsou jako super funkce, který se rozhodně hodějí a zase opět udělá to ten váš kanál nebo to, co natáčíte, příjemnější a zajímavější. Tahle kamerka taky umí live streaming, pokud máte jejich subscription model, tak vlastně já pomocí této kamery můžu přímo streamovat do svého Maca a jet záznam třeba z nějaký konference nebo nějakých vlogů, což taky chystám a rád bych to dělal. Plus umí to fotit i do RAWu, samozřejmě klasická dotyková obrazovka, ta obrazovka je i o trošku větší a samozřejmě spoustu dalších funkcí, které to už mělo předtím. Já jsem to koupil v tomhletom bundlu a musím říct, že pokud teďka náhodou se budete rozhodovat pro GoPro, tak prosím vás, běžte na gopro.com a objednávejte tam, že to vyjde mnohem levnějc než u nás. Pro porovnání, samotná kamera bez toho kompletního, což znamená bez toho special, co jsem já k tomu dostal, tak na českých obchodech stojí 12 000. Já jsem tohleto všechno, tyhle 3 věci, koupil za necelých 11,5. Všechny 3 věci. Kdežto právě třeba Light Mode na českých obchodech máte, vidíte, že už mi to málem padá, Light Mode máte dalších 2000 a pokud se nemýlim, tak Media Mode zase 1500. Jo? Takže když to koupíte ten balíček takhle u nás, bez těch 3 věcí, co mám zadarmo, tak to vyjde plus minus nějakých 14-15 tisíc. Když to půjdete na GoPro.com, tak oni mají speciální akce. Já jsem právě vychytal tu akci, kdy za cenu kamery, což znamená, ta kamera tam vychází přepočtu asi na nějakých 9 tisíc, tak tomu dostanete nějaký bundle. Aktuálně jsem se díval na stránky a teďka, nevím, jak to často mění, jestli každý měsíc, každý týden, tak tam běží, že můžete dostat k tomu 64 GB kartu plus náhradní baterku, takže vlastně oni to pořád měnějí a vlastně máte kamerku. K tomu, když si tam u nich uděláte účet, což znamená, že vlastně i v rámci toho budete mít subscription, ke kterým se hnedka dostanu, tak za poloviční cenu nakupujete veškeré příslušenství. Což znamená, za poloviční cenu jsem koupil Media Mode a za poloviční cenu jsem koupil Light Mode, což znamená světlo. Já zase opět u toho budu rozbalovat a v podstatě krom toho jsem vzal i jejich subscription. A možná si říkáte jako, proč platit další předplatný zrovna GoPro? K čemu to může být? Hele, má to několik výhod. První věc je to, že v rámci aplikace a subscription máte neomezený cloud. Což znamená, když budete natáčet videa, tak vlastně kompletně se vám všechny v rámci vaší aplikace na iPhoneu uložej na jejich cloud a máte je kdykoliv přístupný. Tedy nemusím v praxi tolik řešit místo, nemusím řešit furt nějaký sdílení, ale prostě vím, že ty videa tam mám zálohovaný, kdykoliv si pro ně mohu sáhnout a pokud plánujete točit denní vlogy a dáte tam 5K nebo 4K, což pro mě už je teďka automatická velikost a rozlišení, točit všechno ve 4K, protože jednou mi za ten obsah poděkujete, když to bude v krásné kvalitě a budete mít dobrý monitor, tak se to samozřejmě hodí a ten cloud je jako rozhodně fajn. Další věc, co je v rámci toho předplatného, je samozřejmě to, že ty příslušenství, až teďka tam půjdu dál, nakupujete s 50% slevou, což znamená Light Mode a Media Mode, což obyčejný rámeček právě s tou integrovaným mikrofonem. Plus samozřejmě cokoliv dalšího si tam vyberete, jako futrály, batohy a tak dále.
No a to další, co se mně líbilo asi nejvíc, je tam nějaký vlastně jakoby exchange mod, což znamená v praxi, pokud jsem dobře pochopil, tak když vyjde nová desítka a já jim tam pošlu zpátky nezničenou devítku, tak za nějaký minimální poplatek já dostanu novou kameru, což znamená desítku. Takže já pak nemusím tu kameru prodávat a zase kupovat nějakou novou nebo si ji nechávat, ale v podstatě, když nebude rozbitá, což je další věc, tam vlastně se vztahuje, že ji můžete, když ji totálně poškodím, když mi teďka spadne na zem a rozmlátí se totálně na hadry, tak mě pošlou kompletně novou. A zároveň, když vyjde desítka, tak v rámci toho exchange módu mě pošlou úplně fungal novou kameru. Takže to mně jako přijde hrozně moc fajn. A v podstatě myslím si, že z tohohle důvodu ten subscription model má nějaký smysl, protože nikdy nevíte, kdy se vám to může hodit a zvlášť právě v podstatě, když budete chtít novou kameru a budete chtít dál GoPro používat, tak se to rozhodně hodí. No a když půjdeme k samotné kameře, tak tady máme ten futrálek, který je bytelný a konečně v GoPro máme bytelný futrál přímo v balení. Ten se prodává samozřejmě i u nás v rámci jako samotné kamery, protože ještě u poslední generace, u 8, v podstatě tam byla jenom taková ta průhledná plastový obal a takový ten vyndávací rámeček, který byl strašný a na tom ten klasická klipsna a prostě nic. Tak konečně tam dali pořádný bytelný futrálek. No a když se podíváme dovnitř, tak mrkneme, jestli tam je ten bundle. No jasně, je tam. Wow, koukejte. Kompletní bundle. Jo, což znamená, mám tady kameru, kterou za chvilku spustím a určitě na ní udělám recenzi. Potom tady vidím stativ, vidím tady tu magnetickou klipsnu, kterou si můžete kamkoliv připnout, což se taky se hodí třeba na helmu, nebo já jsem třeba přemýšlel, že bych dal na vodák psa a viděl, jakým stylem běhá, nebo kudy probíhá mezi stromama, to může být velmi zajímavý. Pak tady samozřejmě vidíte 2 baterky, což znamená, není tam jenom 1, ale 2. A někde by tady měla být ještě karta, která rozhodně bude schovaná, předpokládám, přímo v té kameře. Ne, tady je. Koukejte, jo, a tady je SanDisk, klasická kamerka. Takže tohle je vlastně takovýhle balíček, který v podstatě, když si koupíte jenom tohle a ten subscription model, tak vás to vyjde, teď nechci lhát, na nějakých 477 euro, což znamená plus minus okolo 10 000. Nejsem si úplně jistý, případně to když tak upravím ve videu, radši se podívám. Ale každopádně pak je tady ten media mod, takže když se do něj podíváme, tady to někde odtrhnu. Tahle to bude dlouho. Ježiš. OK, použijeme nůžky. Tak. Teda zlatý Apple balení, to vám řeknu. Tak. Tak. Voilà, vytáhnem. A je to tam. Tady je krabička. Tady jsou k tomu návody. A tady je samotný media mod. Jo? Což znamená obyčejný na první pohled rámeček, jak vidíte, s integrovaným mikrofonem, mrtvou kočkou, to znamená pěnový polštáře, ty se můžete nacvaknout. K tomu vidím 2 různý klipsny. Zase fajn je, že vlastně kompletně v tom prostředí je to všechno kompatibilní, že to můžete dál používat, tak to je hrozně moc fajn. Na tohoto se moc těším. A jako poslední tady mám světlo, který by mělo být velmi minimalistický a velmi decentní. Tak zase opět, když to takhle jenom projedu nůžkama, ježišmarja. Samozřejmě, jak jsem už avizoval, na kompletní recenzi se můžete těšit velmi brzy, protože samozřejmě hnedka po tomhle videu, jak to dotočím, tak půjdu GoPro zprovoznit, dám tam kartu, naformátuju, nastavím, začnu točit. Možná dřív než nějaká první recenze, tak se objeví hotový videa na Instagramu, takže doporučuji rozhodně sledovat. No a jako poslední light mod. Wow, to je malinký. Jo, co znamená, vidíte, jenom takováhle pidi-midi světýlko. Případně je tady i difuzér, což znamená taková plastová krytka nebo silikonová, kterou když na to nasadíte, tak to světlo nebude tak ostrý. Jo, takže když to takhle nasadím, tak vidíte, že pak toto, a když to i rozsvítím, tak vidíte, to svítí, má to 3 polohy, pokud se nemýlim, a krásně to svítí. Super. Což znamená, dokonce i těm videím, myslím si, že by to hnedka rovnou prospělo, kdybych tady měl světlo. Takže to je light mode, který si můžete právě pomocí toho jezdítka pak nasadit na ten media mod. Tak já se to podaří vypnout. Super. Takže to je další věc, kterou v podstatě díky tomu předplatnému a díky tomu, že to objednávám z GoPro, tak to bylo za poloviční cenu. No a dámy a pánové, tohle všechno jsem objednal o víkendu a v podstatě za 3 dny to přišlo. Takže pokud chcete si objednat nový GoPro Hero 9,
doporučuji jít přímo na GoPro a podpořit přímo GoPro, než to nakupovat u nás, protože ta cena je úplně nesmysl a je někde jinde. Takže to bylo takové doporučení, tohle byl kompletní unboxing GoPro Hero 9, která je po všech stránkách totálně vylepšená, vlastně i to tělo je trošku jinačí, je trošku větší, displej je větší, funkce jsou nový, parametry jsou nový, ale tohoto všechno a ty dojmy si nechám až na porovnání případně právě s Osmo Action, případně s GoPro Hero 8, kterou bych si možná rád vypůjčil a porovnával to 1:1 a samozřejmě Media Mod a Light Mod. Takže já doufám, že se vám tohleto živý unboxing líbil. Pokud ano, tak rozhodně komentáře jsou otevřený, takže můžete cokoliv napsat, zeptat se. Jako vždycky budu moc rád za vaše lajky, za vaše sdílení. No a jako vždy se příští týden budu těšit na viděnou u dalšího videa. Mějte se hezky a fajn zbytek dne. Čau, čau.